Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to je rozbalování srpnovýho, srpnovýho Brand News Boxu s Tomem. Tyjo, dneska je to fakt těžký, vážila jsem to a má to 4 kila. Přičemž na obalu je napsáno, že to váží. No, co na 66 kilo, což jako... Tak jo, otvírám. Otevírej, ne, no. Super, vidím čipsy. Já se stavím něco bruňka, no. Takže leták, takže tam budou nějaký juicy asi. Tu máš, máš tu starost. Děkuju, aspoň si to přečtu. Ne. Ty ale vážně, co mám dělat tady s tím bordelem vždycky. Tak jo, co tam štěrchalo, ale to si nechám na příště. Je to delisa, ta ti zvedne náladu. To už jsem neviděla, ty od dlouho to ještě dělá, jo. No. Takže prostě delisa nějaká. S příchutí kakao mléčná. Jo. Jo, je velmi křehká. Už je na půl. Ta bude dobrá. Sáhnete si pro velkou porci křehké oplatky za atraktivní cenu. Tak si pro ní šáhnem. A já si šáhnu pro tady tu plechovku. Je to Nescafe, je to cappuccino, takže to kafe v plechovce, takže se tomu říká, že ledová to je... Ledová káva. No, ledová káva, jsem za teď nemohu vzpomenout. Takže je to ledová káva, Nescafe, cappuccino, jo. V plechovce, 250 ml a podívám se, co nám píše o tom. Vychutnajte si letní osvěžené ledové kávy Nescafe s dokonalou vyváženou chutí mléka. Takže to mi asi nic nerozuměl. Jsi dneska naspeedovaný hrozně. Takže mám tady to, tu ledovou kávu. Ochutná, tady moje ochutnávou. Pak si dáme. Pak je tady zase Chio, to teďka jede, a je to Popcorners, takže to budou nějaký s mořskou solí něco, nějaký takový něco rozbalí. No a tady se tě ptají, co se stane, když chips potká popcorn? No. Zmutuje. Odpověď je Popcorners. Něco tu. Takže Chio se přivrací do světu. Pop chips. Nebo chips corns? Nevím, to je pop... Takže jsou to takovýhle trojhránky, ne? A, ochutná. Možná moc slaný. Lepší je obyčejný popcorn. Nebo obyčejný bramburky. Chio tady píše, že Chio převrací svět snacků na růbu. Ale chutná to jak slaný takový ty chlebíčky polystyrenový. No. Tak. Je nějaký slanější, no. Jelikož já jsem na, přes ten alkohol, takže zase jako minule omylem vytahuju. Kdo to má pít, mi nealkoholická rodina. Takže zase jako ne znalec na alkohol, ale zase vytahuju si tady nějaký ten Avant. Spritz? Avant Spritz. A nevím, co to je, je to nějaké... nějaký víno, nebo nevím, co to je. Vypadá to jako víno, nebo nějaký šáňový. Nevím, co to je, tak si to přečtu. Viděl jsem to na obalu, to bylo to, co jsem si chtěl vytáhnout. Takže koktejl Avant Spritz odráží současný trend hořko-sladkých míchaných nápojů. Spritz pochází ze severní Itálie a oblíbil tohoto koktejlu neustále stoupá také u nás. Takže my to ochutnáme a zkusíme, ne, jaký to je. Ne, tohle teda nechcu. A kdo to tady bude jako pít, my to nepijeme, to nám to se bude stát. Tak asi nějak tak, ale. Nevím, no. Je to teda víno, nebo co to je? No jako, nedočetl jsem to. Aha. No, napsali, že... Oblíbený, jo, vinný nápoj, no. Vinný nápoj. No, nevím, tady napíšel koktejl Avant Spritz. A tady je vinný nápoj, takže je to něco jako víno asi, no. Napíšel. Jo, a 4 kila jsou pryč. No. Tak jo, asi vedu tady to, co vypadá jak nějaký podpalovač na grill, ale nevím, co to je. Obyčejná... Dětský pičíčko. To nevypadá moc dětský, to je nějaký detox. Je to, vypadá to asi jako energeťák nějaký, ale není to, je to nějaký Isonline, tak je to nějaký fitness. Isonline. Nějaký fitness nápoj. Doplněk stravy. Nápoj s 3 různým dávkem aktivity složek, včetně extraktu z vybraných bylin pomáhajících, prospívající lidskému organismu během celého dne. Vyzkoušejte pistek start z příchutí grapefruitu. Jak se to otví? Takže máme tady problém jako s otevřením, takže to je jako zvláštní. Nějaký, ale už vím. A další pití. Já si vezmu teda reklam, tady jsme ukazovali juice.
Je to Jumex. Je to švestka. Švestka? Švestička. A je to takový, je to pití obyčejný v plechovce. Malá plechovka, švestka. Tohle box s pitím teda. No, a je to Jumex, nektar, švestka, hruška, merunka, jabka s dužinou a guanabana. Mexická firma Jumex odstraňuje ovocné plody již od roku 60. Na český trh tato značka přichází nejen s tradiční, ale i mnoho exotickými chutí. Takže takový pitíčko. Já říkám ne, protože je tady zase další tofu paštika, která byla minule fakt odporná, pamatuji si. Ježiš, to bylo to... Paštika, jak to chutnalo nějak. No, hnusně. A tady to je nějaká gourmet. No dobrý, radši dál. Je, tak zase známe, jelikož mám občas jsem chláp a piju pivo. Tak tady máme Radler. Zlatopramen Radler. Je to pivo s příchutí grapefruitu. Nealkoholický. Je to klasický ochucený pivo, jako pivo s při, jako je to šťáva s příchutí piva. To je nealkoholický, myslím, je to ne. Nebo pivo s příchutí šťávy. Nealkoholický, no, no je to možná pivo s příchutí šťávy. Je to ideální osvěžení pro každé, to je nealkoholický radler, o stupeň lepší chuť s ovocem, tak je to pivo s příchutí. Já tady mám nějaký Rio de Janeiro a je to... Něco jako toto. Višňový džem s marakujou. Ňám, tak to si dám, už to nemusíš číst. Takže takovýhle džemík, tak to si dám. To je a poslední položka. Něco pro mladé, šikovné kuchařky. Máme tady paprika do kuchyně. Je to klasická červená paprika, která se sype. Na dochucení nějaký? No normálně třeba risotto nebo něco, co na já dochucení, vím, prostě do všeho, paprika třeba, klasika. Třeba červenou papriku asi dávám. Je, ale jo, tady to je nějaká novinka, že je uzená teda ještě ke všemu. No, uzená paprika červená a já tady to většinou využiju, vypadá to jako chili paprička, ale nějaká. No ani paprika sladká. No, tak je to paprika sladká a já tady to většinou používám, když si dám vlačenku, tak si dám pěkně octíček, trošičku vodičky, aby to mělo dobrou koncentraci. Potom si to... Co? Koncentraci. Konzistenci, ne? Koncentrace, ne. To je jedno, to je co takový chcíš. To, aby to plynulo, takový, aby to víc tam byl, cítit ten olej a méně vody, na to cibulku a jako závěr, ochoutku, třešničku na dort, si dám červenou papričku. Takže tohle využiju. Pán je gurmán. Mám to prostě takhle rád, mám tlačenku, no. OK. No, tohle teda byl celý srpnový brand newsbox. Tam byl celou dobu nějaký naspeedovaný dneska z té práce. No, tak já jsem byl dneska v práci na ráni a jako... Tak jsem to prostě zvládl. Tak jste říkal, že jsem málo zábavný energeticky, tak jsem prostě přidal trochu víc. Až moc. Tak jsem trošku víc přetáhl. Tak dneska máte extra dávku energie. A energii máme tady s pitíčkama, takže budu celý den v pohodě. A přitom na vodě. What? No nic, my už se radši rozloučíme, nebo já nevím, co tady ještě bude předvádět, takže jdeme. Tak jo, mějte se krásně, zase příště, čau. Čau. Pojď po vlasy. Jo, jsem zapomněla, cože točíme. Točíme Brandnews. Co? Kurva drás, ne. Brandnews. Já si to budu číst tak. Brandnews. Brandnews. Brandnews to není. Brand news. So let's get started. Everybody, let's go. Papi, lati, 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 lati,
Hej, ty mi budeš mít. A čem se poslintala? Slintala. A co čeká na tebe? Já taky. Čekám na sebe. Našli jsme otevírání. Super! A já dál. Ale nechci do toho možná. Ale to patří si takhle, víš, ale já nevím, já... Jo, aha, ne, to je otevřený už. Takhle to můžeš pít? No tak pí. Nepíš. Můžem to otevřít. A jo, počkej, možná ještě... No, vystřídni to. Ne, já hledám, jo, ale je to zavřený, ještě ta... Jo, to je... Ne, ne to, to je blbý nápoj. Ne, to je blbý nápoj, to je dobře. No, takže naše chyba byla tady. Je to tam zavřený, proto nemůžeme z toho pít. Bez chuti, bez zápu. Ale voda už tady byla, jako... To odloupni, ne? Z toho. A kde máš jako ten odloup... Odloupávač? Odloupávač... Na, podrž tady tu vodu bez zápachu. Já to ochutná, nevím, jako... No, obyčejná voda. Tady, odještěte pojistku láhve neklopit. No, aha, tam jsou příchutě. A jo? Mňam. Tak to jsem měl. Tam máš regenerace, aktivita, start. Postupně tlakem na pístek uvolníte obsah. Počkat na vyprázdnění. Protřepat, odšroubovat, závěr vypít. Takže tohle bylo špatně? Ne, ne, musí to před sebe děravý, ne? Počkej. Takže máme takové... To je věda! Lenku, to jsi mě postříkala celýho. Já jsem to si špatně zavřela. S tou vodou, to je těsně. Já beru růžovej. Zkus. No, zatlačit. Nic. Tak, zkusíme podle nám. Odjistit pojistku. Máme láhev, neklopit, netřepat. Postupným tlakem na pist uvolňovat obsah. Počkat na vyprázdnění, protřepat, odšroubovat, uzavěr vypít. Nechápu, stejně. Zkus teď. Zkus. Jak to mám pít? Ne, co s tím? Bože, to je hračička. No, tak to necháme na potom. Já, prostě tak, nějaká budeme si, prostě dneska s tím hrát. No, tak si tady budu. Hele. A už se nám to nějak povedlo. Něco to tam jako kap... Já bych to jako ráda vypila, ale netuším jak. Zkus to vyšroubovat, hele. Bys to vyšroubila a vypila. Jako úplně, jo. No, tak. Je tady zase naše hračička. Jo, je to z toho. A kape to tam, tak to ne, z toho nevyndávej, to tady není všude. Ne. Je to něco jako doplněk stravy, no. Jak jsou ty izostáry a to, tak něco takového. Tak co pak nám tam študuješ? Nastavit krytku na další, jo. Co? Vole, co to je? To nechápu, je to nějaká chápina. No tak, my si s tím budeme hrát, pak dáme vědět, jestli se nám to povedlo, nebo se nám to nepovedlo. Počkej. No, kapu nám z toho něco. Co to je? To by nešlo jako krabinu. Takový hrozně umělý, fuj. Mě to chybčilo nějaký krém na ruce. No vidíš. Tak to ještě vykoumáme, co ty na to.